Krásný dobrý den, vítejte u dalšího Smeet Your Talk. Dneska se podíváme pod pokličku toho, jak to funguje v Betsisu. Se mnou tady je Jirka Najman, spoluzakladatel a CBO, a Vladimír Hranáč, spoluzakladatel a CTO. Dobrý den, pánové. Dobrý den. Dobrý den. Jirko, hnedka dám prostor na začátek vám. Vy jste spolu vlastně s Vláďou založili někdy před více než 20 lety firmu. Můžete říct, co vás k tomu vůbec vedlo, jak se z vás stali biznismeni a co tenkrát vlastně firma dělala? Tak já myslím, že se úplně cítíme biznismeny, pořád asi děláme to, co jsme chtěli dělat vždycky, a to je to, co nás jako vlastně baví. Jo. My jsme to zakládali na vysoké škole, prváku, my se teda s Vláďou známe už díl, ještě předtím, ale v té době, což bylo vlastně na přelomu tisíciletí, tak jsme chtěli zkusit podnikání a chtěli jsme ho zkusit v té době něčem novým, a to byly webové stránky, internet, částečně jsme dělali nějaký hardware. To nám to přišlo, v tu dobu přišlo jako skvělá myšlenka, protože to bylo poměrně unikátní. A tam to začalo. Vy jste se tenkrát jmenovali Greep, jestli to správně vyslovuju. Mělo to nějakou historii, jako ten název té firmy? Já jsem dělal první webový návrh, nějaký webový stránky, a dole musel být copyright, a tak se mi tam nějak prostě sešli pod písmenka Greep, a nějaký náš kamarád nám říkal, že to není moc světový, že by tam měly být dvě E. Jsme dělali Greep. Až později jsme zjistili, že to holandsky znamená rukojeť. Jo, vy jste teda měli nějaký vlastně takový business model, dělali jste prostě do IT, pak vám ten trh začal být malej a vlastně změnili jste náplň toho, co děláte. Jasně, my jsme vlastně jako postupně, kromě i vývoj stránky, dělali různý softwary na zakázku, vlastně dělali jsme projektový vývoj. A zhruba v roce 2008 tady v Čechách firmy, operátoři, kteří provozovali kurzové sázky v pobočkách, tak dostali licence od státu provozovat vlastně ten samý biznis online. No a my jsme byli u toho a začali jsme těm firmám různě pomáhat vybudováním těch onlineových řešení. A postupně jsme si takhle vybudovali vlastní jako produkt, který vlastně zahrnuje sport betting. Vy jste mi prozradil, že vy sázkaři nejste, že vás na tom nejvíc lákalo to technologické zajištění, ta výzva. Můžete to rozvést malinko? Tak ta komplexita toho vlastně té platformy, to proto kurzové sázení zahrnuje dneska už vlastně veškerý software pro pobočky a pro online až po mobilní aplikace. Spousta risk managementů a práce s velkým množstvím obsahu dat. Takže po této stránce je to vlastně velmi komplexní systém a sofistikovaný. Tak je to příležitost podat spoustu různých technologií, protože není možné všechno obsáhnout nějakým jednoduchým stackem. Takže to nás samozřejmě baví. Baví nás i to, že ta komplexita neumožňuje rychlý nástup třeba konkurence a vyvinutí prostě něčeho podobného, co máme my. Je to opravdu několik let vývoje a práce. Mm-hmm. Vy jste od toho roku 2008 si poměrně rychle získali jako dobrou pozici na trhu a získali jste lokální zákazníky. A pak v roce 2012 přišel zlom, kdy jste se vlastně dostali za hranice. Jirko? My jsme do toho roku 2012 už měli smlouvu pozici tady, jak to zmiňovala. Měli jsme i nějaký menší instalace v zahraničí, konkrétně v Polsku. A v tom roce 2012 bylo Euro, mistrovství Evropy v fotbale, což je velmi významná akce pro všechny operátory sportovního sázení. A v tu dobu ve velmi krátkém časovém horizontu před tím začátkem potřebovala vlastně největší sázková kancelář v Polsku, STS. Potřebovala přeplatformovat systém, potřeba z ní dodavatele. No a v tu dobu my jsme byli v Evropě asi jediný dodavatel, který zvládal legislativu a ty polské jurisdikce. A navíc jsme byli dostatečně flexibilní pro to, aby jsme kejvili na to, že to za to měsíc jsme schopni udělat. Přičemž
normální doba většinou jako jakýchkoliv implementací je třeba rok a víc těch větších. A to osoba největší sázková kancelář, 500 poboček přes celou, po celý polský území. A my jsme asi byli hodně odvážní, možná naivní, ale řekli jsme, že do toho jako jdeme a fakt jsme to zvládli. A vlastně od té doby se to vlastně datuje ta naše spolupráce se STSkou, což je vlastně jeden z největších operátorů tady v rámci střední Evropy. Mm-hmm. Vláďo, než jsme začali natáčet a dělali jsme ten briefing, tak jste mi prozradil, že tady tuhle akci, kdy jste to, co se běžně dodává rok, dodali za měsíc, zvládli zhruba v 15 lidech. Když se na to teďka díváte zpětně, to byl fakt mazec. Určitě, tak ono to ještě zahrnovalo nás dva. My jsme samozřejmě byli úplně součástí toho veškerého procesu. Ale také je potřeba se kouknout na to, že ten systém v té době byl méně rozvinutý než dneska. Byla tam větší angažovanost teda všech samozřejmě po tu dobu, protože víkendy neexistovaly. Ale byla to výzva, máte pravdu. Když se teďka podíváme, jak jste na tom headcountově teď, předpokládám, že vás je víc než 15, narostli jste do velkých rozměrů. Vláďo, jak je teďka velký ten tým, který se aktivně na tom vývoji toho vašeho produktu podílí? No, asi něco kolem 160, víceméně většina těch lidí, řekněme 145 lidí, se zapojuje do buď vývoje toho produktu, nebo nějaký péče o ten produkt, anebo se stará přímo o ty vývojové týmy, ať už jsou to nějaký Scrum Mastery, Product Owneri. Takže je to opravdu velký rozdíl proti té době před těma výsledky. Jirko, když se na to podíváme biznesově, jak jste rostli, dejme tomu v tom roce 2012, když bychom to porovnali obratově, jaký byly ty vaše milníky obratový a kde jste teď? Obratový milníky. Já se domnívám, že obrat v roce 2012 byl tak asi kolem 10 milionů, 10-15 milionů. A tenhle ten rok máme cíl se přiblížit k 500 milionu. Takže tak nějaká taky 50násobek za těch 10 let. Mm-hmm. A z pohledu zákazníků, vy jste teda v Česku, v Polsku, nebo kdo jsou vaši zákazníci? My jsme teďka vlastně plně fokusovaný na našeho vlastně partnera v rámci skupiny, protože v průběhu toho rozvoje došlo ke vstupu strategického partnera a zároveň biznisového partnera. To znamená, my jsme součást STS Gaming Group, která má aktivity nejen v Polsku, ale i v dalších zemích, Malta, Estonsko a podobně. A my se teďka vlastně většinu své produkce specializujeme právě na dodávky pro polský trh. Je to jakoby pro nás v rámci toho uskupení jako vlastně to primární poslání. Nicméně není to jediný, my zároveň krom toho produktu dodáváme i data, připravujeme kurzy, který dodáváme nejenom v rámci skupiny, ale dodáváme to i dál. A vlastně to samé je i s tou platformou. Ten váš produkt vlastně od A do Z řešení sázkových kanceláří. Jak si to mám představit? Co teda všechno je součást toho produktu? Součástí toho produktu je vlastně opravdu všechno, co souvisí s příjmem těch sázek a vlastně managementem těch klientů koncových, takže od nějakých registrací, správy těch uživatelských kont až po samotné vyhodnocování sázky nějaký payment metody. My teda pořád máme pobočkový sítě, když v dnešní době dneska 80, více jak 80% toho biznisu se pohybuje kolem onlineu, tak stále máme v Polsku přes 400 poboček, kde tvoříme nové produkty. Ty produkty na ty pobočky vypadají dneska buď jako nějaký samoobslužný terminál, může ten hráč přijít a vsadit si sám tiket, anebo jsou to vlastně takový pokladny, kde je obsluha a kde ten hráč při nějaký komunikaci s tou obsluhou vsadí. Samozřejmě na druhé straně úplně ty onlineové frontendy jsou zase mobilní aplikace. My vyvíjíme aplikace pro iOS, pro Android.
Android je dneska se dá říct 75% vlastně toho onlineového trafiku. Stále máme samozřejmě webový frontendy. Zatím je nějaký backend, který spravuje, jak Jirka zmiňoval, ty kurzy, ten sázkový obsah, to, co se nabízí. Je tam samozřejmě poměrně robustní risk management, který k tomu sport bettingu vlastně patří. Mm-hmm. Za chvilku se dostaneme ještě i k tomu, jak to technologicky máte zajištění. Ale já bych se teďka ještě chtěla vlastně dotknout toho, Jirko, u těch vašich ambicí obchodních. Vy jste říkal, že cílíte na poměrně jako velký zisk. Firmě jako takové se daří. Třikrát po sobě jste byli i oceněni v rámci nějakého Deloitte žebříčku Technology Fast 50. Co to pro vás jako osobně znamená z toho, když se podíváte, jak jste v roce 2000 prostě jako s Vláďou šli do nějakého biznesu a říkal jste sám, že úplně se necítíte jako biznesmeni. Na druhou stranu máte za sebou obrovský biznis. Kam si myslíte, že se jako, kde je ta hranice, kam se budete posouvat dál ještě biznesově? To se říká sky's the limit. No. Ten náš biznis je poměrně složitý. My nemáme z principu a nikdy mít nebudeme desítky klientů. Nechci říkat, že to je jako butik vývoj, protože to je o nějakém produktu, ale ten produkt se samozřejmě vždycky jako customizuje pro určitý klienty, ale je to náročný biznis. A myslím tím, jakoby, že to nemůže jít v dané zemi prostě desítky firm. Ty aplikace jsou pro ně naprosto klíčové. Je to něco, bez čeho prostě nemůžou fungovat. Přednou bych to k bankovnímu softwaru pro banky, prostě je to naprosto core software. A proto musí být tak kvalitní, aby to, nebo tak, jak je kvalitní, tak je kvalitní potom i ta sázková kancelář. Proto se do toho investuje nemalý prostředky. Takže pro nás ten růst jako není úplně pozvolný, je spíš skokový s náběrem nových klientů, tak to vždycky poskočí náročnost na naší straně jako personální, tak samozřejmě biznesová. Já si myslím, že určitě je to biznis, který se dá dělat v řádech miliard. Co se týká toho partnera, vlastně STS, kterýho vlastně máte, jak vás to ovlivňuje pozitivně i negativně v tom, kam až můžete tu firmu posouvat a růst? Pro nás to je hromná synergie. My jsme z čistě dodavatelské firmy se přiblížili i té vlastně operativě, což je pro nás strašně důležitý kvůli tomu feedbacku. My nejsme operátor, jsme vlastně jako stále nezávislý dodavatel, což je super výhoda, ale zároveň nevýhoda v tom, že jsme neměli tolik informací přímo z toho provozu. Tomuhle jsme teďka blíž a díky tomu dokážeme ty produkty líp připravovat, tak aby byly opravdu efektivní, aby řešily ty problémy, které mají řešit. Takže v tom vidím obrovskou synergii a výhodu. My jsme v rámci jednoho holdingu, což je samozřejmě limitující u nějakých výběrových řízení pro jiný, protože tam samozřejmě vidí nějaký potenciální střet zájmu, ale pokud tam není trh, který by tímto jakoby byl jako postižen, tak tam vlastně žádný střed zájmu není a pouze je tam jako vlastně nějaká výhoda z toho, že my jsme v rámci i operátora v jednom skupení. Vlastně sázkový software je jeden z nejnáročnějších, nejsložitějších z toho pohledu performance. A když jsou pak například takové akce jako mistrovství světa v Kataru, tak máte asi co dělat. Vláďo, dokázal byste třeba na konkrétním tom příkladu jakoby říct, co to pro vás vlastně znamená, když je nějaká takováhle velká akce a jaký to má vliv na nějaký workflow interní? Ono vlastně jako se to víceméně to, co děláme, točí kolem sportu obecně. I když v Čechách se neříká sport betting legislativně, ale kurzová sázka, tak ten primární biznis je ve sportu a samozřejmě celosvětový sport je fotbal. Možná vyjma Severní Ameriky vlastně největší vždycky eventy sportovní jsou kolem těch velkých šampionátů.
tady v Evropě teda Euro a nebo potom vlastně celosvětový šampionát. My obecně máme vlastně píky, co se týká na systému, právě když se hrajou zajímavé zápasy pro ty lidi, pro ty koncový klienty. Takže není to jenom o těch největších, ale klasicky startují ligy na podzim, tak začíná vlastně ten, začínáme nám růsty, ty píky, příjem sázek a podobně. Ten Katar na samozřejmě tyhle velké události přináší, bych řekl, ještě po něco, dejme tomu, o 20-30% větší náročnosti než ty běžní ligy. Je to asi hlavně díky tomu, že ten fotbal potom opravdu sledují i lidi, kteří třeba ne vždycky koukají na fotbal, ale když už je to taková velká událost, tak se jdou podívat na ten svůj národní tým. Tím je spojený tím, že si třeba pro zábavu ty lidi chtějí sadit 100 korun a udělají si předtím registraci. A u nás v systému to potom vypadá, že ty lidi přijdou, dejme tomu 5 minut před tím zápasem a chtějí si sadit tiket a tam jsou potom vidět ty obrovský skoky, ty obrovský jehly v těch píkách a transakcích, co my musíme zpracovat. Zároveň tyhle události jsou samozřejmě super věc pro různý promování a akvizice nových klientů, takže vlastně celá ta událost okolo toho šampionátu je důležitá. Co se týká různých provozních a personálních věcí, tak my tady samozřejmě se snažíme potom nereleasovat nějaké velké věci do systému a ohrožovat třeba stabilitu nebo zvyšovat potenciál nějakým chybám. Snažíme se tady všechny týmy namotivovat a myslím, že se to dobře daří, takže máme nějaké samozřejmě dohledy a věci, které přichází, když se právě hrajou ty velké zápasy. A ta příprava předtím, samozřejmě jsou různý performance testy, připravujeme se, že ty píky přijdou dost často samozřejmě spojení i s nějakým rozšířením, škálováním toho systému pro ty vysoké zátěže, případně nějakým naškálováním hardwareu. Když jste to trošku naťuknul, ty technologie, můžete nějak jako vlastně říct, na čem to máte postavený ten systém, jaký jsou hlavní jako technologický, jaký je váš tech stack? My vlastně používáme open sourceové řešení, nevyvíjíme na platformě Microsoft a nepoužíváme ani Java, takže vlastně ty základní věci jsou postavené dneska na Golangu, na JavaScriptových řešeních, Angularu, mobilních aplikací pro iOS, pro Android. Pro pobočkový aplikace používáme ještě někde Python. Používáme hodně Postgresové řešení. Používáme ale spoustu technologií, které vlastně postupem času se zdají, že přišla řada na to pro nějakou konkrétní aplikaci je nasadit a máme tu znalost. Jsme schopni připravit nějakou platformu pro to, tak my se úplně jako nezdráháme o tom žáhnout, když to řešíte náš problém efektivně. Jirko, my jsme se bavili o tom vašem poměrně skokovém růstu a těch ambicích jako nepolevovat v něm. Samozřejmě růst biznisovej spolu jako přináší spoustu výzev, řešení jako problémů personálních, vnitřních. Vy jste nedávno prošli nějakou jako vnitřní transformací. Můžete vlastně říct, jako, proč k tomu vůbec došlo a co se během té transformace událo? Já transformaci nechám asi na vládu, protože to byl jeho tady hlavní projekt. OK, my jsme vlastně, když jsme postupně rostli a samozřejmě ta transformace byla nutná i z pohledu toho, jak vlastně se zvětšovaly ty týmy a počet lidí, kteří tady byli. Nicméně my jsme původně ty týmy úplně měli technologicky zaměřený, že jsme měli tým, který se věnoval PHPku, pak jsme měli tým, který se věnoval databázím. A tak prostě postupně združovali ty týmy, ty technologie. V jednom bodě jsme začali, nebo v jednom čase jsme začali ty týmy stavět víc cross technologicky. Nicméně byly ty týmy hodně zaměřený na komponenty. To znamená, nějaký tým spravoval nějakou určitou třeba backendovou komponentu nebo frontendovou. A to, co jsme vlastně teď udělali, tu velkou změnu na přelomu roku, tak bylo to, že jsme ty týmy představili víc produktově. To znamená, že jsou to týmy, které potom podle nějakého client journey, který jsme si vydefinovali s partnerem a rozřezali vlastně ten produkt tak, jak ho vnímá vlastně ten koncový klient, tak jsme takhle zacílili ty týmy. Takže dneska ty týmy sice vlastně nějaké komponenty, ale jsou víc end-to-end, to znamená, dodávají nějakou biznisovou hodnotu od začátku až do konce.
A ten hlavní, kromě teda nějakých organizačních věcí, tak ten další hlavní motiv bylo to, že jsme lépe schopni ty týmy motivovat a řídit biznisově, jsme schopni stavět ty týmy na jejich úspěch a progres na nějakých biznisových cílech, který oni potom jsou schopni plnit, protože nepotřebují další týmy třeba k tomu, aby se tam přiblížili nebo těch cílů dosáhli. Jirko, ať se teda zase vrátím k vám a nahodím vám nějakou otázku z pohledu toho biznesu. A za těch tady 23 let, co firmu řídíte, jaký byly vaše největší jako výzvy? Měl jste někdy i třeba chuť se na to vykašlat? Vykašlat asi ne. Já si myslím, že ty výzvy většinou přicházely jakoby s konkrétníma projektama. My jsme dlouhou dobu byli nějakým způsobem jako projektově organizovaný a tak tam vždycky bylo jako strašně moc práce s tím jako opravdu jako pochopením toho, co ten klient potřebuje a s těma počátečníma implementacemi. To většinou byly jakoby výzvy, řekněme, náročností na čas a na lidi, ale ten stres k tomu asi tak jako patří, to je asi jako normální. Ale určitě tam došlo k tomu, že bych jako přemýšlel o tom, že to nemá smysl. Smysl to mělo vždycky a pořád tam vidím. Když vlastně to řešíme, že už takovou dobu v jedné firmě, samozřejmě je to jiný, je to vaše firma, krom toho, že vám to vydělává peníze, co si budeme povídat. Vláďo, co vás jako na tom nejvíc motivuje? A když třeba nabíráte nový lidi, tak co je ten selling point? Jako na co je lákáte? Co je ta motivace pro vás, že ta práce má smysl? Já, když to dokážu, nebo co vím, to, co jak fungují jiný třeba firmy, tak u nás je to hodně postavený na jednotlivcích a na osobním rozvoji těch lidí. A vlastně tak, jak jsem postupně šel tou společností, že už hodně opouštím tu technologickou stránku, tak mě asi navíc na tom baví právě práce s těma lidma a probouzet v těch lidech vlastně ten jejich potenciál a umožnit jim vůbec růst. A je to s tím způsobem nějaká strategie řízení té společnosti, že je víc řízená nebo trajbovaná od spoda a ten leadership vlastně dělá nějaký support těm lidem a pomáhá jim. A baví mě to ty věci challengeovat, baví mě to challengeovat i lidi, baví mě lidi, kteří mají, jak to řekl, prorůstové přemýšlení, chtějí se někam posouvat a díky tomu posouvají potom i nás celkově jako firmu. Jirko, chtěl byste něco dodat za sebe? Asi jenom vypíchnu to, že firma není firma, firma jsou lidi. No. A jak ty lidi se posouvají, jak rostou, jak jsou spokojení, tak vlastně definují i tu spokojenost toho firmy. Ale firma je jenom označení skupiny lidí, kteří něco chtějí dělat společně, nic víc. Firma není slon, který se musí krmit, venčit nebo něco takového. Super, já bych to asi takhle hezky poeticky zakončila. Moc vám děkuji za rozhovor, pánové, a že jste se podělili o to, jak to u vás fungovalo a funguje a doufujeme, že fungovat bude. Držím vám palce, ať se daří. Díky moc. Děkujeme.